Wow, tady nový telefon. Samsung Galaxy. Vidíte, jak tady je to, až není zadělaný, oni mě už to nalepili, vidíte. Musím nejdřív odemdat. Natáčet unboxing Samsung Galaxy A54 256 GB. To je můj nový telefon, jak vidíte, tady mám set, to jako tady nabíječka, že v součástí volání není, tady je už nalapený sklo, kryt a tady vidíte ten telefon. Já točím jednou rukou, protože to nejde jen takhle. Vidíte, že tady ještě folie nějaká. Taky to bude omatelný, protože tleskly USB-C. A můžeme to zapnout. Tady vidíte, že jsou tři foťáky, to uvidíte podrobnosti v odkazu nebo na internetu můžete najít. A takhle se to zapíná. Chvíli to trvá. Jsou různé jazyky. Čeština. Další. Je už všude jako u každých Androidů. Nemám. Neskočit. A to uvidíte, až to bude zapnutý. Jsem tady zpátky, tady je ten kryt, jsem vtáhnul. Kryt. Zblanou na nabíječku. Vidíte v té krabice, jak bylo. Tyhle ty krabičce, jak vidíte. A tady je návod v tom, jak bylo v tom krytu. Vidíte ten návod. A v krabičce toho telefonu byla celá ta nabíječka. Dvakrát USB-C. A to je vše. Že dneska přijde karta, vám k tomu ukážu kartu. A tady mám telefon. Vám ukážu, co to všechno je.
Můžu vám ukázat nastavení. To jsou různé aplikace. Are you treating your dog? Tady vidíte třeba YouTube, jak video jak vypadá. Vydáte 4K. Čekáte na ukáze, a před chvíli to ukazovala. Protože samotná prezentace Apple byla fakt dost zmatená. A po jejím konci vysela ve vzduchu strašná spousta otazníků. Nechtěl jsem zkrátka naskočit na nějakou prvoplánovou vlnu euforie s tím, že Apple odhalil novou revoluci, ale ani do druhého tábora, kdybych to šmahem odsoudil k neúspěchu. Tohle taká nahlas to je a úložiště, jak vidíte, maximální, můžu se podívat na galerii. Tady nic není, vidíte, a to je vše. Že ukážu potom, až přijde na to karta. Ukážu, jakou kvalitu fotek může vypadat a takhle mi to ve 4K natáčet. Vidíte, že to je huka. Jedna, dva, desetkrát. Huka. Takhle to je přibližování. Pro mě lepší to je ve full. A to je vše. Ještě video. Ve full HD. UHD. Nastavení. Taková kvalita videa může natáčet a to vše. Jsem tady zpátky, že přišla ta paměťová karta, jak vidíte, ve 4K. Přišlo to a tak vám ukončil video, nebudu rozbalovat, protože to je takový složitý to otevírání. A no, musím nejdřív to vystřihnout a až to budu mít v telefonu, tak se uvidí. Třeba vám ukážu, že to ve skutečnosti to je terabyte v telefonu. Víte, jak to vypadá ve mně, třeba z druhé strany to vypadá jako SIM karta, ale je to jeden terabyte. Ciao.